jasné signály. Vážení přátelé, já vás vítám na mé speciální tiskové konferenci, kterou pochopitelně přináším online na TikTok Live. Ano, jak jste si jistě všimli, začal jsem být velmi aktivní a atraktivní na této čínské sociální síti. Ačkoliv mne bezpečnostní analytici před touto sítí varovali, já se nebojím. Nejsem totiž jen konzervativní a seriózní profesor, jak si mnozí mysleli, ale také superhrdina, který chce získat hlasy mladých voličů. A já se toho nebojím. Naopak, TikTok se bude bát mě. Ostatně já jsem byl první přední politik, který jel do Kyjeva, na který dopadaly bomby Rusů. A vidíte, Rusové se lekli a vzdali dobytí Kyjeva. A stejné to bude s TikTokem. Číňané se mne leknou a utečou, České republice se vyhnou obloukem. Důležité je, aby se mé nové proměny nelekli mladí voliči. A proto jsem si najal experta, který mě mou novou rolí provází. Není to nic složitého, proměnou osobnosti jsem už prošel. Například ještě před nějakými 10 lety jsem hrál roli nepřítele Evropské unie. No a hle, dnes jsem jejím největším příznivcem a spojencem. No a teď tedy pod vedením experta jsem se ujal TikToku, ujal jsem se komentování vyhlášení ankety Zlatý míč o nejlepšího fotbalistu, protože já mám rád fotbal. Dále chystáme komentář k lize mistrů, MMA a lyžování v Harachově. No a do Vánoc plánuji mít více sledujících než Leoš Mareš a tím pádem plánuji být nejúspěšnějším influencerem v České republice. Ukážu vám v praxi, že stát se influencerem na TikToku pro mladé pro mne není žádný problém. A věřím, že s tímto vyhraji volby a nebude potřeba ani kampaň, kterou mi nabízí Jirka Mádl, přemluv bábu, dětka i fotra s matkou. Rozjedeme to, přátelé, vysíláme TikTok Live. Dejte mi tam to čtecí a nyní pohovořím k mladým. Takže proto prosím, aby kamery zapnulo zejména Očko a kouzelná školka. Jdeme na to. Hej kámo, dej si chill, tohle je live Petra Fialy a bude to cute. Dáme tomu dobrý vibe, protože hej kámo, můj vibe je víc než megální pruda a čekni si mě v ufounu. Čekni si mě ve founu. Hele, hej, jsem tvůj mediální guru, hustej týpek, víc než Petr Dvořák, co dostal medaily od Pavla. Jo, Pavel je dost krutě cute. Ale nemá TikTok, takže je out. Jsem víc krutej než Fico, který machruje, že byl v ruský TV. Tak pojď, kámo, rozdáme si to v oktagonu nebo v šachách. To jsem si vymyslel jako takovou cute hlášku, nevadí to. Nevadí to, ty vado? Jo, že jsem hovado. Aha. No tak já budu pokračovat. Tak a už jsme v těch rýmech, tak si se mnou dej i trochu toho repu, kámo, tyhle rapový pohyby rukama. Tak to zčekli ode mě právě rapeři, protože já jsem raper od narození. Hej, jo, Fico byl v bedně a je to ruský šváb a ten týpek nemá dost hustej vibe. Kdo má rád Ficka, to je EU Ficka. Já radši do USA udělám call, udělám Kamalu, udělám LOL, udělám OMG, když bude Trump, udělám chat, že je to dead, je skoro dead. Jo, za to já jsem mladej víc než jsem byl a to jsem vám mladým ještě nic neslíbil, ale slibuju, že budu fakovat prudu a
na slibech slibuju, že šetřit nebudu. Budu, kámo, já budu vysílat signály. Čekuj ty signály, to nebudou fekály, jo. Abyste se nebáli, bu, budoucnost spolu. Já půjdu nahoru, to bude lolů, a ty půjdeš dolů. Tak, to by asi pro dnešek stačilo. Já myslím, že je to tak minimálně za 100 000 lajků.